Ahoj, tak máme za sebou zase pár velice úspěšných dnů na Bitcoinu, který dosáhl až hranici 68 000 dolarů, a trošku nám vytáhl likviditu z altů, které vypadaly na první pohled velice zajímavě, ale dnes už tam máme zase docela červená čísla, alespoň na většině z nich. No ale jedním takovým velkým zklamáním posledních měsíců tak pro spoustu lidí je Ethereum. To nedosahuje takových zisků, jako se dalo očekávat, ETF na Ether nebylo moc úspěšný, nebo alespoň ze současných dat to tak vypadá, a spousta lidí je tak s výkonností Etheru docela zklamaná. Proto jsem připravil tohle video, kde bych se chtěl podívat právě na to, co mohlo Ether v poslední době brzdit, jaké věci nás čekají a i nějaký svůj výhled právě na Ether. V první řadě Ether je za mě po Bitcoinu ta nejkvalitnější kryptoměna, opravdu decentralizovaná platforma, a je to něco, co bych do stabilního portfolia i přes všechny tyhle důvody, co si ukážeme, tak za mě osobně by dávalo smysl to v nějakém stabilnějším portfoliu určitě držet, pokud chcete expozici na krypto a nechcete jít úplně do šíleností. Stejně tak je to jeden z mála projektů, který bych se nebál držet opravdu na delší časový horizont, protože i přes současné problémy a zajímavost třeba některých jiných platform, tak pořád žádná další platforma nemůže Etheru konkurovat v decentralizaci, v partnerství s předními světovými institucemi typu třeba BlackRocku, který spustil tokenizovaný fond. A to je opravdu jenom jedna z mála příkladů, proč dává Ether smysl a proč je to opravdu základ všech platform na kryptu, který navíc ještě v mnoha případech tak jsou jenom nějakým forkem jejich kódu a jejich EVM, Ethereum Virtual Machine, stroje na smart kontrakty a tak dále. No ale aktuálně je to pro nás důležitý z pohledu spekulace, jestli dává smysl držet teda Ether pro třeba nejbližších pár týdnů nebo měsíců. Já bych vám chtěl ukázat teda pár bodů, u kterých si zhodnotíme průběh vývoje Etheru a i třeba nějaké ty očekávání, takže pojďme se do toho pustit. Úplně na úvod, tak bych začal asi tím největším zklamáním, a to je Ethereum ETF. My totiž i přesto, že na Grayscale fondu neodteklo zas až tak extrémně moc kapitálu, tak ho přesto do ostatních ETF produktů, do těch nových fondů, tak toho kapitálu moc nateklo zase na druhou stranu. Takže my vidíme dokonce od spuštění ETF na Ether, že ze všech Etherových ETF produktů tak se odlilo dokonce 550 milionů dolarů, což je docela vysoké číslo, a zároveň ty fondy ani v dobu, co takhle roste trh a co na Bitcoinu vidíme extrémně pozitivní čísla, jako se můžete podívat na poslední 3 dny na Bitcoinu, v dobu, co se samozřejmě ETFka tradovaly, tak tam vidíme brutální příliv kapitálu, a naopak na Etheru i přes tu zajímavost trhu vidíme spíše červená čísla. Já jsem si tady vybral pár článků, který popisují právě to, proč o ty ETFka není zase až tak extra velký zájem, kdy v první řadě podle mě je to, že Ether nabízí spoustu produktů a možností využití on-chain, kdy ta třeba větší jistota toho ETFka nebo lepší daňové povinnosti, tak za mě asi tolik ani nedávají smysl, proč bych Etherový ETFko používal. Pro mě osobně tak je to i lending, decentralizovaný směnárny, poskytování likvidity a další milion možností, jak můžu Ether úročit, ale zároveň i samotný staking Etheru. Ty produkty ve Spojených státech totiž mají zakázáno nabízet nějaký yield, nějaké úročení Etheru, a tím pádem vy vlastně spekulujete jen a pouze nad cenou, což pro mnoho investorů nemusí být tak zajímavý. Zároveň je těžký právě nějakým způsobem marketovat Ether, protože když máme Bitcoin jako digitální zlato, tak Ethereum zkrátka jako internet budoucnosti, nová platforma pro decentralizovaný internet, no v současném světě to zkrátka není ještě tak extrémně lákavý, a oproti tomu právě ten Bitcoin jako digitální zlato může být pro investory výrazně zajímavější. Tenhle článek potom popisuje ještě neúplně extra zajímavý vývoj ceny a současnou valuaci, která je samozřejmě docela vysoká, ale to už jsou důvody, který bych v tak hype trhu, jako je krypto, nebral tolik v potaz, právě jako tu zajímavost toho úročení a tu složitou marketovatelnost pro institucionální klienty, pro které Ether je mnohem složitější produkt a určitě i mnohem riskantnější produkt, a to je třeba z důvodu té nejasné regulace okolo Etheru jako cenného papíru a další takovýhle rizik, který ve Spojených státech ještě nejsou úplně perfektně dořešeny, stejně jako v mnoha dalších státech světa. No ale další důvod, který souvisí právě s tou marketovatelností, tak je vyjádření JP Morganu, který uvedli pár důvodů, proč právě podle nich není Ether tak zajímavý pro institucionální klienty. No a to se hodně úzce pojí právě s tím Bitcoinem jako digitálním zlatem, kdy oni jako hlavní příčinu tak vidí to, že Ether není zajímavý pro takzvaný debasement trade, tedy pro možnost spekulace právě na to tím, že se nebude dařit úplně vládám nebo fiat měnám, konkrétně dolaru v tomhletom případě. A oni si zase mluví o tom, že právě spousta investorů už v dnešní době bere Bitcoin jako takovou alternativu pro zlato, tu formu digitálního zlata, samozřejmě úplně s jinak nastavenými parametry rizika, ale Ether zkrátka trhonc tu možnost nenabízí a krypto tak pro ně není tak efektivní hedge proti tradičním systémům, kdy Ether může být mnohem připodobnitelnější třeba k vývoji technologických akcí, i když ty korelace samozřejmě na tom kryptotrhu a tradičních trzích tak vidíme na i spoustě dalších aktiv. Ale Ether tady nepovažují za něco, co by institucionální investoři brali přesně jako právě tu komoditu. No ale to máme jenom k tím ETF-kům k zájmu institucí, ale za mě ještě další důvod a to je taková dvojsečná věc, protože na Etheru tak spustili další vrstvy, byla to dlouho očekávaná novinka a mělo to právě výrazně zvýšit počet lidí, kteří na Ether vůbec přijdou a zároveň umožnit možnost, jak pracovat s Etherem na levném podblockchainu s dosažením alespoň srovnatelné bezpečnosti a decentralizace. No ale ono právě to, že spustili ty Layer 2 vrstvy, Layer 3 vrstvy a další takovéhle věci, tak způsobuje, že se z Etheru ta aktivita odlívá právě na tenhle si další vrstvy typu Arbitrum, Base, Optimism a podobně. No a to, že ta aktivita přechází právě na ně, tak na Etheru alespoň trošku sice řeší ty extrémně vysoké poplatky, které teda v posledních dnech zase nebyly nějak příznivé, ale zároveň kvůli tomu odtékají příjmy pro validátory a pro další účastníky toho trhu na Etheru z Ethera na ty další vrstvy. No a s tím se pojí i právě možnost vlastně inflace, možná nejprve, že právě na Etheru, když se podíváme třeba na aktivitu za poslední měsíc v kontextu kapitálu, který proudil do světa decentralizovaných financí, tak přímo na Etheru vidíme nějaký 9% nárůst, zatímco hnedka na Base vidíme 60% nárůst. Arbitrum teda bylo trošku slabší, ale když se podíváme třeba na konkurenční blockchain nebo Polygon, Scroll, další vrstvy, tak všude jsou ty růsty výrazně vyšší než právě na Etheru, který stabilně roste, pořád ta aktivita tam funguje, nevidím tam úplně nic extra špatného, ale ty další vrstvy zkrátka tu aktivitu trošičku vysávají. Zejména teda v tom posledním týdnu Base, který už aktuálně překonal i Arbitrum v kontextu uzamčené hodnoty v DeFi. Za mě jinak obě dvě super platformy k použití, nemám s tím žádný problém, ale co je důležitý, tak je právě to, že Ether už v současnosti chtěl být, dá se říct, i deflační, když se podíváme na ty jednotlivé grafy. Zatímco v současnosti na Etheru pořád vidíme inflaci nějakých 0,35%, což oproti Proof of Work systému, kdybychom se pořád bavili o 3,5%, tak není samozřejmě vůbec nic, ale pořád se těch Etherů vytiskne víc, nebo vyrazí víc, než kolik se jich spálí. No a když se podíváme na ty jednotlivé grafy toho očekávaného procesu, tak supply peak měl být už v roce 2022 a postupně od té doby se mělo Etheru právě odlévat z toho celkového množství, zatímco my stále vidíme, že i v dobu, co ta aktivita není zas tak strašná za ten poslední týden, tak i kdybychom si dodali právě na týdenní graf, tak pořád i při těch vyšších poplacích ta inflace 0,3% na tom Etheru prostě je a vděčíme za to, vděčíme možná i v negativním smyslu právě těm dalším vrstvám, které umožňují lidem tu aktivitu z Etheru přesunout zase na nějakou další platformu. No a tohle to všechno ve světě, ve kterém se třeba nováčci na kryptu, kteří chtějí gamblit on-chain meme tokeny a opravdu využívat ty blockchainy, tak prostě přesouvají na projekty typu Solany, na které taky vidíme právě růst uzamčené hodnoty o 30%, protože tam zkrátka ty poplatky jsou nižší a protože jim to spousta influencerů doporučuje, vidí to na sociálních sítích, jak právě lidi vydělali na meme tokenech, ne na Ethereum, ale na Solana nebo Base, kde můžou spekulovat i s jednotkami dolarů, což na Ethereum není kvůli té výši poplatků zase moc praktický. A kolem to prostě ten současný zájem trošičku přelilo na jiné alternativy. No a aby toho nebylo málo, tak jsme viděli několik prodejů Ethereum Foundation, které historicky znamenaly na Etheru to, že jsme se hodně blížili vrcholům. No a dokonce to jsou tak vysoký prodej, že to není úplně jako obvyklý stav, že by Ethereum Foundation takhle moc nakládala s Ethery, že by je vkládala na burzy, jako tady 1250 Etherů na Bitstamp, a nebo rovnou o týden později ještě dalších 100 Etherů zase pravděpodobně prodaných na burze. Tohle to všechno mimochodem můžete sledovat, doporučuji platformy jako Spot on Chain, ale je to zase něco, co trošičku vyklepává investory, že možná třeba ta důvěra toho týmu Ethereum není tak velká. Měli jsme i prodej nějakých velryb, co nakupovali Ethereum už ICO v prvních předprodejích nebo těsně po listingu na prvních burzách. Měli jsme tam zkrátka těch výprodejů docela dost a lidi z toho očekávají, že možná tyhle entity něco tuší a že by chtěli Ethery prodávat. Za mě to jsou pořád úplně extrémně zanedbatelné částky a pokud predikujeme pokračování bullrunu, tak bych to nebral úplně v potaz, ale to je zase nějaký negativní fundament, který trošku kazí to povědomí Ethereum minimálně na těch sociálních sítích a na kryptu je to pořád velice důležitý to, jak právě lidi vnímají a jestli mají strach nebo jestli jsou chamtiví k té dané konkrétní kryptoměně. No to by bylo pár těch jako negativních věcí a za mě určitě se o Tethera máme ještě na co těšit a jak jsem říkal v nějakém stabilním portfoliu na delší časový horizont, když se bavíme alespoň o jednotkách let, tak Ethereum rozhodně má své místo. Na druhou stranu z pohledu nejbližších týdnů, tak já si pořád myslím, že i přesto, že mají opravdu našlapanou roadmap, tohle je mimochodem update z konce minulého roku, kde si můžete prohlídnout i technologičtější věci, které nás ještě čekají. Za mě důležitý bude právě třeba přesun na větší aktivitu s updatem The Purge, který bude zase vylepšovat ten protokol, částečně mazat třeba historii a podobné věci, nebo mazat to, aby to nemuseli všechny nody mít u sebe, takže zrychlovat blockchain obecně. Je tam to opravdu spousta, ale jsou to všechno taky dlouhodobější a techničtější věci. Z toho, co nás čeká v nejbližší době, tak za mě to pořád ještě nejsou věci, které by měly úplně přinést obrovský hype na Ether a uvidíme, jak to bude vypadat s bitcoinovou dominancí a potažmo se zájmem o ty ostatní platformy. Za mě teda v současnosti můžou ty ostatní platformy být trošku zajímavější k držení pro krátkodobý časový horizont, ale pořád to jsou platformy, když se bavíme třeba o Sui nebo o Solaně, který tou kvalitou a tím mým dlouhodobým výhledem, tak Etheru spíše nekonkurují. Ale kdybych se měl bavit o obchodu na pár týdnů, asi bych šel spíše touto cestou, když se bavil o dlouhodobý portfoliu, tak pořád za mě s Etherem není nic špatně a spíše se jedná o ten trošku slabší zájem institucí, než se čekalo, což se projevuje i na právě tom Etheru, který trošku krvácí kvůli tomu, že o ten Bitcoin je prostě ten zájem mnohem větší z tohohle pohledu. No ale čekají nás dva velký updaty, které jsou v současnosti navrhnutý. Je to EIP 7781, který by mělo přinést až 30% navýšení počtu transakcí, které je možné na Etheru provádět a snížení právě slot timeu z 12 na 8 vteřin. A zároveň teďka úplně naprostá novinka z posledních dnů, návrh přímo Vitalika Buterina, tedy bývalého zakladatele Ethera, nebo zakladatele Ethera, který chce vyřešit situaci na stakingu, kdy spousta lidí musí jít přes třeba možnosti likvidního stakingu nebo přes staking produkty na burze, protože 32 Etheru je prostě hodně velká vstupní bariéra. No a tuhle tu by chtěli snížit právě na jeden Ether, aby ještě víc decentralizovali to, kdo Ethery stakeuje a bylo to dostupné pro i třeba trošku menší investory, přestože jeden Ether samozřejmě není úplně tak extrémně zanedbatelná částka už v současnosti. A zároveň by chtěli snížit čas na finalizaci bloků a výrazně tak zvýšit i efektivitu a to, jakým způsobem ten blockchain funguje. Takže na tyhle dvě věci se můžeme pravděpodobně těšit. Za mě osobně s rostoucím zájmem o krypto, který v posledních týdnech vidíme, tak víc lidí zase přijde i na Ethereum, ale jak jsem se bavil o tom, možná máme v současnosti trošku zajímavější platformy a čekal bych, že Ether budou furt ještě v ziskovosti překonávat, ale že doba Etheru společně s DeFi a velkými produkty v DeFi tak ještě teprve přijde. No a co si myslíte vy, je aktuálně zajímavý Ethereum držet a nebo už volíte cestu třeba jiných platform a s Etherem vůbec nepracujete? Napište do komentářů, já se budu těšit na vaše názory a zároveň pokud vás tenhle obsah baví, nezapomeňte dát like a odběr a já se budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se hezky, ahoj.